Chicken. Barada. Chicken. Barada. Chicken. Barada. Chicken. Chicken. Barada. Chicken. Barada. Chicken. Nebudeme si hrát na hrdiny. Est-ce que le terrain du 11 vous entend? Le terrain se breton sur ce pilotis. Ask si. Donc on demande à toutes les personnes, tous les joueurs notamment de... On attend... Tak máte pravdu, všichni vnímáme, že to je pro nás, nebo pro celou akademii, pro všechny rodiče, tým, i pro mě jako trenéra, asi ta největší akce, kterou jsme mohli zažít. A jak jsme se k ní dostali, já věřím, že asi čistou náhodou, prostě pořadatel nás pozval, pokud se nemýlím, na první ročník, což byl nějakých 6 let nazpátek, bylo to vlastně pro kategorii 2010, pro ročník 2010. My jsme tu pak měli možnost být za 2 roky taky a jsem rád, že jsme dostali i tu možnost s ročníkem 2013 vycestovat a zkusit tady ten skvělý zážitek a tu skvělou zkušenost. Tak já si myslím, že se na to připravíme vlastně už 2 roky, protože že, s klukama už skoro vlastně ty 2 roky budeme, takže není to o tom, že jsme se připravili přímo tady ten turnaj, ale 2 roky se připravujeme na to, aby byli kluci co nejlíp nachystaný právě na takovýhle zápasy, na takovýhle akce. A takže za prvý, mentálně je to o mně, abych je před každým zápasem nachystal, dostal do nich sebevědomí a energii. A takticky si myslím, že jsme připravení velmi dobře a na tom pracujeme vlastně každý den v tréninku, takže připravení jsme a bude rozhodovat opravdu maličkosti. Tak samozřejmě vítězství v turnaji by bylo asi krásný, ale je potřeba respektovat kvalitu těch týmů, které jsou prostě samozřejmě top v Evropě a mají ještě mnohem větší zkušenosti s takovýma turnajma než my, mají mnohem lepší možnosti se na takovýhle turnaj dostávat vlastně, říkám každý týden, ale třeba každý měsíc. Náš cíl je postupit ze skupiny, to byl takový náš malý cíl a věřím, že se nám to povede, tak potom se ten druhý den stát už může úplně cokoliv. Vlastně největší úspěch tady byl vlastně v top 10, jsme tady skončili s ročníkem 2011, takže kdybychom to zopakovali, nebo nejlépe byli třeba i vejš, tak by to byl, si myslím, že obrovský zážitek a obrovský úspěch pro celou akademii. Tak pomohlo nám to určitě, protože když porazíte, nebo když se vůbec utkáte s takovýma manšaftama, tak je to pro vás obrovská zkušenost, pro každého hráče, pro mě jako pro trenéra, takže se nám to určitě nějakým způsobem pomohlo do toho být tady sebevědomější, protože zápasy s Anderlechtem i s Benficou jsme odehráli a zvládli jsme je, to samý s Bayernem Mnichov. Ale každý zápas je samozřejmě úplně jiný, takže pomohlo nám to, ale bude to dneska obrovsky těžký. Co se týče mojí herní strategie, tak to není ani o mně, ale je to o tom, co máme nastavený na Spartě a herní strategie je taková, že samozřejmě chceme útočit, chceme hrát s balonem, ale zároveň musíme respektovat soupeřové kvality, takže musíme umět i přepínat do defenzivy, chovat se dobře takticky v defenzivě a být prostě tak takticky vyspělí i mentálně, abychom byli schopni takovýhle zápasy tady zvládat. Já myslím, že každá zkušenost nás posouvá, ať je to ta špatná zkušenost nebo ta dobrá zkušenost. Takže nás to ovlivnilo jenom v tom, že musíme být opravdu připravený víc než na 100%, jelikož
kdybychom cokoliv podcenili, kdybychom se na cokoliv nepřipravili a nedali do každého zápasu víc než 1000%, tak tu nemůžeme být samozřejmě úspěšní. Takže ty zkušenosti máme, mají kluci, máme i já jako trenér a věřím, že je tady zúročíme a že se nám podaří udělat postup ze skupiny. Pro mě tohle je nějaký takový vlastně finále, když to řeknu s klukama, taková ta krásná třešnička na dortu za těma nádhernýma 2 rokama, řekl bych, že velmi úspěšnýma. Takže motivace je jednoduchá, já jsem vždycky motivovaný, já nemám rád porážky, miluju vítězství, kluci to mají podle mě stejně. Takže jsem se strašně těšil s klukama takovouhle akci, že máme tu možnost si to vůbec zkusit a zahrát. A motivace je naprosto jasná, prostě být tady co nejkonkurenceschopnější, být co nejúspěšnější a dokázat, že Sparta 2013 má obrovskou kvalitu. No, exactly. Pojď, 1-1. Pojď. Baky! Skvělý! Jo! Vyhráli jsme! Skvělý! Souborci, kluci, souborci! Skvělý! Hezky! Skvělý! Hezky! Děkujem, skvělý! Hezky, kluci, hezky. Super. Skvělý, hezky, jdeme na to. Jdeme dál. Boa, filho, boa. Vamos lá. Hezky! Hezky! Já vím! Hezky! Herní plán byl takový, že to byl vlastně první zápas po předchozím prohraném zápase, takže taková těžká situace. Viděli jsme, že další prohra by nás asi zastavila v tom našem cíli, to byl postup, takže hrát na 1000%, nechat tam naprosto úplně všechno, hrát trošku jednodušeji odzadu a ideálně nedostat branku. Jednu jsme dali, takže kluci to splnili skvěle a vyhráli jsme. Tak to je vlastně velmi podobný jako na San Etienne, to znamená, musíme hlavně dobře bránit, být dobře aktivní, nebejt zase tak úplně pasivní
a snažit se využít každou šanci, kterou nám to Atletico Madrid naskytne. A já myslím si, že je výhoda, že s nimi hrajeme první zápas, protože ty jsou vždycky specifický, je to 15 minut, může se stát úplně cokoliv, takže připravení jsme a uvidíme, co nabídne samotný zápas. Tak já jsem zastánce toho, že turnaj vyhrává obrana, což se nám už v minulosti několikrát povedlo. Takže samozřejmě máme skvělý brankáře, máme to postavení na tom, aby celý tým bránil, aby celý tým byl zodpovědný, aby jsme všichni byli prostě pod míčem a byli opravdu obětaví maximálně. Takže kor proti takovéhle týmu v takovéhle konkurenci, prostě pokud nebudeme dobře bránit, tak nemůžeme být úspěšní. Ne, já se nechci vymlouvat, já tady to nemám rád, takže je to pro všechny stejný. Tak jo. Moc děkuju a držíme palce. Welcome to the... A pak přichází ten klíčový moment, kdy od Jonyho budeme chtít obrovskou podporu do ofenzí. V tu chvíli Tája a Kaj vezou vzad. Kaj, jo, když to řeknu trošku polema a Machy naopak to může mít trošku víc jakoby útočnou roli, protože ti potřebuje dost trošičku vejš. Okay? Jo, to potom bude vyhovovat Políkovi, až to bude potom Políku, to bude krásně vyhovovat a pak budeme do toho různě dosazovat hráče. Jo, Fafana může jít zleva, Karana může jít zleva, sám se dotočí z javy a tak dále. Let's go, Sparta! Let's go! Pojď, yes! Yes! Jdeme! Sparta! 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 Skvělé kluci, hezky, super, boa filho, boa, ano, boa, hezky, super Marčas, legenda, jo! Co je nejlepší? Halej. Obrana v topu. Paráda, skvělý výkony, super. Pojď, Poky! Posledně. Komandeo! Super kluci! Super! 9 místo je naše! Děkujem, hoši! Hezky, jo! Super! Hezky kluci! Hezky! Krásný. Noci paráda! Super javy! Ano! Boa, filho! Boa! Super! Boa, filho! Ça de Prague, et c'est 3 étoiles sur le maillot.
Deuxième. Excusez mon Pradois, il est vraiment défectueux. Mais félicitations aux gars et à leurs dirigeants. Et juste après les matchs en cours, vous aurez devant nous sur le terrain bouillard le match pour la 3/4e place.